Ahoj děti, podíváme se na vyvození číselného oboru 0 až 100, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Sledujte a vybarvujte dle pokynů učitele. Tak jdeme sledovat. Máme zde čísla od 1 do 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a tato čísla patří první desíce. Druhé desíce patří čísla od 11 do 20, třetí desíce od 21 do 30. No a když paní učitelka vám zadá, abyste třeba vymalovali pátou desítku, tak která čísla vybarvíte? Správně.

Ano, a ještě desátá desítka. Co vybarvíme? 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Je to tak? Ano. Takže si to ještě můžeme vyzkoušet. Tak, co vybarvíme? Desátá desítka. Ukažte prstem, která, které číslice vybarvíme. 91 až 100? Výborně, palec nahoru, dál. První desítka, ukažte. 1 až 10. Správně. Šestá desítka, tak to už bude těžší, ukažte. 51 až 60? Ano, palec nahoru. Takže už tomu rozumíme, a když budete. Vymalovávat osmou desítku, nezapomeňte, že jsou to čísla od 71 do 80. No a nyní už můžete pokračovat sami.